Zápisník zahraničních zpravodajů. Zpravodajství, které děláte vy sami. Dnešního dne se koná vlastenecké setkání v Číčovech. Maruško, a tady máme dalšího vajíčka. Tak pánové Skála a pan Hájek. Pan Matějka, zdravím. Zdravím. Zdravím všechny chcimíry a vlastence. Hrdé. Děkuju Jarkovi za jednu z jeho nesmrtelných virtuálek. Nepletu se, a paní herečka Obermajerová. Jarka, tak musím říct, zůstaň. To bude krátký. Jenom jednou větou důstojníka, který říkal, že jsme bestie. Já zase jsem tuhle zahojit, že jeden dnešní důstojník říká, že jsme svět. Tak si možná poslechne Miloše Zábranského, kterému chci položit následující otázku. Miloše, ty se... ...celý ty polistopadový léta. Zrekonstruovat něco a připravit to k prodeji a za pár šupek to prodat. A nalhat lidem úplně jiný příběh. Zámek Štiřín souvisí mimo jiné s globálním příběhem pana Přemysla Pitra. Člověk, který má památník v Jeruzalémě a nemá památník v České republice. Tak to bych mohl jít dál a dál. Ale Lenka pospíchala na zákon. Kdo to je? Kdo to je? Poprvé Ondrou Tóre. Začnout! Ty jsi myslel, že nemyslí vlády je na krajíčku. Vydržel to přes rok. Ty musel násilí odejít, ale petiční stánek zůstal a lidé vlastenečtí se tam střídají. Zaujala vás naše práce? Podpořte Československou televizi v Petrohradu zaplacením dobrovolného koncesionářského poplatku. Tady na YouTube to můžete udělat několika způsoby. YouTube doporučuje všem autorům, aby ve svých videích zmiňovali možnost vstupu do klubu. Za vaše poplatky jsou vám k dispozici všechna naše videa, která mají omezenou monetizaci, jsou dočasně blokovaná nebo která jsou určena pouze členům klubu. Stačí platit 15 korun měsíčně. Také nám můžete jednorázově poslat takzvaný super příspěvek. Suma je na vás, třeba 100 nebo klidně i 1000 korun českých. Představte si, že polovinu našeho příjmu z YouTube máme z reklam. Dívejte se na ně, i když vás obtěžují, a nepřeskakujte je. Se sankcemi zničeného Petrohradu korespondent Československé televize František Karel Ladislav.
Československá televize. Vítejte v budoucnosti. Svět se mění a s ním i televizní noviny, ale hodnoty zůstávají. Vítejte v informační agentuře Československé televize. Děláme profesionální novinařinu.